jak se seznámit ještě dnes. Protože mnoho mužů si velmi mylně myslí, že na to, aby se mohli seznámit, tak to musí trvat hrozně dlouho. Celý týdny, možná měsíce. A taky si myslejí, že mají velmi omezený počet možností, kde a jak se seznámit. A vlastně z tohoto důvodu tomu tak ve finále i je. Takže všechno je to jenom o tom, jak to má chlap nastavený v hlavě, jaký má tedy vnitřní nastavení, jak vnímá seznamování a samozřejmě o tom znát nějaký konkrétní technické kroky a postupy, jak docílit toho, aby si uměl seznámit. A teď ti dneska prozradím. Dám ti konkrétní tipy a kroky. Nicméně, pokud jsi tady novej, tak v první řadě sej dolů a dej odběr našemu kanálu, protože nejenže si tady dozvíš spousta skvělých informací a know-how, které ti výrazně pomůžou na tvý cestě, ale taky tady děláme pravidelně živý vysílání, který ale nezůstává online, takže abys o nic nepřišel. A taky víme, že tady je spousta lidí, kteří sledují naše videa a ještě nedali odběr, takže pokud jsi jedním z nich, tak klikni dolů a naprav to. Pokud si tohle video bude líbit, tak tomu dej like, ať víme. A pokud chceš, abych ti zodpověděl tvoji konkrétní otázku, tak ji můžeš napsat dolů do komentu, to znamená, můžeš mi napsat, s čím třeba konkrétně ty se potýkáš v rámci seznamování a já ti na ní osobně odpovím. Jinak moje jméno je Jakub a jsem zakladatelem projektu Dynamic Education, který už 7 let mění životy k lepšímu. Pomáháme chlapům v jejich kompletní proměně, to znamená učíme je, jak se ze stydlivého chlapa dostat do pozice chlapa, který je sebevědomý. Jak se naučit seznamovat, jak tedy umět balit ženy, jak si vytvářet skvělý vztahy a být schopný si vybrat tvoji ideální partnerku. A samozřejmě, jak se posouvat i v ostatních oblastech života. Takže pojďme se pustit do samotného videa. Jaký jsou tedy základní kroky pro to, aby si byl vůbec schopný se seznámit třeba ještě dneska? Tak první je ten, že musíš uvěřit, že je to možný i pro tebe. Tohle je vlastně ten první, ale zároveň nejzásadnější a často nejpalčivější problém a krok, který chlapi řeší, a to, že prostě nevěří, že by to pro ně mohlo fungovat. Oni to třeba vidí všude kolem sebe a vidí, že ostatní muži jsou schopní se seznamovat, ale říkají si, že z nějakého důvodu oni sami nemohou. To znamená, ty si musíš uvědomit, že pokud jsi chlap, který na sobě pracuje, už minimálně v tom, že o sebe dbáš, že se staráš o to, aby si nějak přežil, že máš třeba i nějaké ambice, vize, sny, cíle, tak prostě jako chlap máš pro ženu hodnotu. A taky si uvědom, že je naprosto přirozený my jako lidi, aby jsme se mezi sebou seznamovali. To znamená, aby se zdravý muž, tím myslím běžný prostě muž, který funguje ve společnosti, chtěl seznámit se ženou. To je naprosto normální. To znamená, musíš uvěřit, že je to možný pro tebe. A pokud jsou schopní seznamovat ostatní chlapy, tak není jediný důvod, proč ty bys to nezvládl. Další krok je následující. Uvědom si, že máš v podstatě nekonečno pokusů se seznámit. Vezmi si, že u nás v České a Slovenské republice jsou doslova miliony žen. To znamená, je úplně jedno, kolikrát to vyzkoušíš, ale vždycky bude nějaká další žena nebo slečna, kterou můžeš oslovit a se kterou se případně můžeš seznámit. To znamená, že to řeknu hnusně, tak ženy nikdy nedojdou. Mimochodem, tohleto nastavení mi na začátku hrozně moc pomohlo při mý osobní cestě. Uvěřil jsem prostě tomu, že úplně jedno, kolikrát to zkusím, ale vždycky bude nějaká další žena, se kterou se budu moct případně seznámit. Takže tohleto nastavení je velmi důležité a pamatuj si, znova říkám, je úplně jedno, kolikrát to případně pokazíš, vždycky bude nějaká další žena, se kterou se můžeš seznámit. Dalším krokem je, musíš jít ven mezi lidi. Tím, že budeš jenom sedět doma na gauči, tak se nic nezmění. Samozřejmě, můžeš se seznámit i doma, skrz online seznamování, ale pokud se bojíme o tom, že chceš jít ven a seznámit se s cizí slečnou kdekoliv venku, třeba na ulici, tak prostě musíš jít ven mezi lidi. Taky tím, že se prostě zvedneš z gauče a půjdeš ven, tak aktivizuješ daleko líp svůj mozek a budeš víc a líp připravený se případně seznámit. To znamená, uděláš ten první základní krok. Takže musíš jít ven do terénu, musíš jít ven prostě mezi lidi. Následujícím krokem je, jdi a oslov první krásnou ženu, slečnu, holku, která se ti opravdu líbí. Protože obrovskou chybou je, když chlapi jenom celý hodiny chodí, loudají se po městě a nikoho neosloví. Jsou potom čím dál tím víc ve svý hlavě, hledej čím dál tím víc výmluvy, naskakují jim to a samozřejmě začínají spochybňovat to, jestli to vůbec pro ně je. Potom zase druhý extrém je to, když chlap jde a oslovuje třeba cvičně holky, které se mu vlastně nelíbí. To taky nedělej. Proto si udělej zvyk, že když jdeš do města, tak půjdeš a oslovíš hned první krásnou ženu nebo slečnu, která se ti líbí. Zatím neřeš, co bude dál, co přijde po tom oslovení, řeš jenom to, aby si šel a oslovil si.
A pokud pořád váháš nebo máš v hlavě takový ty bubáky, tak si jenom zhodnoť. Vezmi si, co nejhoršího se může stát, reálně. Co jako nejhoršího se může realisticky stát. Pravděpodobně co? Holka možná řekne, že spěchá, omluví se, že má přítele, nebo možná ani nebude reagovat. Dobře, tak pořád přežiješ, že jo? Teď si ale vezmi, co nejlepšího se může stát. Oslovíš holku, dáte se do řeči, vyměníte si na sebe kontakt, pozveš ji na rande a co ty víš? Třeba to bude tvoje budoucí přítelkyně. To znamená, vždycky by mělo vyvažovat to, že to, co můžeš získat, je daleko víc, než to, co můžeš ztratit. Vlastně já bych řekl, že nestratíš nic, nemůžeš co ztratit. V nejhorším na tom budeš úplně stejně, jako jsi byl. A posledním bodem je, opakuj to. Tohle je nesmírně důležitý, protože naprostá většina lidí vždycky všechno vzdá hned na začátku. Proto ty musíš jít a celý tenhle ten proces, celý tenhle ten postup opakovat znova a znova. Prostě musíš jít a začít se s ženami bavit. Samozřejmě to nekončí jenom tím oslovením. Je potom důležitý, jak spolu budete komunikovat dál a jak samozřejmě se seznámíte a jaký zbalíš. A tohle to všechno mimochodem učím velmi, velmi detailně v našich online kurzech. Nicméně teďka na začátek je prostě třeba, aby se zvednul. To znamená, co říct závěrem? Prostě nebrání ti nic v tom, abys ještě dneska se zvednul z gauče a šel se seznamovat. Abys to zkoušel znova, abys to nevzdal. Abys to hlavně neodkládal, protože nejhorší je něco odložit. To lidi dělají celý život a proto spousta lidí nemá úspěch. A pokud s tím budeš chtít pomoc, tak sleduj náš projekt. A pokud chceš nějakého kámoše do hry, tak tohleto video sdílej se svým kámošem. A běžte spolu. A běžte se to učit společně, protože můžu ti slíbit, že to stojí za to. Takže to je ode mě dneska všechno. Já ti děkuju za sledování a uvidíme se v dalším videu. Čus.